No však právě, totiž si řeknou ještě boj soutěží dá i ty, vole. Říkám, že vás můžu osrát, vole, to nabíhám, vole, 20 krajů, Ladies and gentlemen, thank you for being here.
jenom 70 kg figurínu a přetáhne 20 metrů. Pak se držel hodně v kanále. Paní, vrsí. Tak, a pojď. A pojď. Pneumatikama, jedině to má taky dost.